Takže zdar lidi, já vás vítám na mém druhém novém kanále a vlastně na tomhle kanále byste mohli vidět ode mě různé návody, tutoriály, módy, cheaty, prostě návody, jak co dělat, jak co vložit do nějaké hry. Nechtěl bych se tady na tomhle channelu zaměřit na let's playe, protože na to mám ten druhý channel, možná nějaké jo, ale určitě ne Minecraft let's playe. Návody do Minecraftu a tak dále tady budou. A ještě bych chtěl sem dávat různé nové snapshoty z nových verzí nebo nové verze, co budou. A tak. Tohle je můj skin, za váma můžete vidět můj hrad, který jsem postavil včera. Není to nějak stáhnutý. A není to jako stáhnutá mapa. A budu vám ukazovat různé módy a tak dále v Minecraftu. Je jich docela dost. Prvně si ukážeme takový základy a to je asi všechno, co bych na tomhle kanálu chtěl udělat. A vlastně nevím, jaká bude kvalita videí, pokusím se, aby byla co největší, ale zatím ještě neumím pracovat s programem, přes který renderuju videa, tak se o to pokusím to nějak se s tím naučit líp, zkouknu nějaký videa, protože zas tak neumím s tím dělat, no nevím. A to bude asi pro dnešek všechno. Asi bych dneska ještě chtěl udělat tak 2 videa, nějaké módy, možná nějaký jeden mod, a to bude asi všechno, takže se mějte, lajkujte a nehejtujte, když je tohle vlastně první video na tomhle kanálu. A vlastně tohle je takové uvítací video, takže jak jsem řekl už předtím, takže se mějte a zdar.